Pojďme je
Sám to
na prátní, připoj, prprachem, bude noha. A já bych si taky už přál, aby i jednou u nás svítil sluníčko. Nebo na prátním už je předpověď 38 stupňů. To snad není pravda, to je paráda. No jasně, v sobotu 18 a v neděli 20. My snad budeme muset provést starý šamanský rituál. Přivolání sluníčko. Na konci června, ty jsi z nás padl z višně.
Já nejsem z Višně, já jsem z Práchně. Tam se může stát cokoliv. Taky. Takže vážně přijde zima. Zima, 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 všude je veliká, všude sníh, všecko je to hladce, tam je tam hladce, tam je tam hladce, jako to, všude bílá, co trví, zemlá. Těšíme se na sluníčko a na letní prázdniny.